Vycházíme na Gamskegl. Cesta. Má tam být nějaký okruh 14 km. Kratší než včera. Dojeli jsme sem autem a hned vycházíme. Takže paráda. Tam někam nahoru. Große Grünstein, 1 Stunde in der Rettung ab. No a? Ne, řekni, co dál, jako tady tu cestu. Sonntag, jak je cesta? Ale česky to řekni, vole. Velký Grünstein je to hodně. A je to cesta cestou a vystoupáme na o něco vyšší horu. Když jméno jsem teď zapomněl. Nevadí. Jak se to jmenuje? Jo. Přátelé, pojďte si udělat selfie. Knaudachtorberghube, myslíš? Ne, to je ta cesta. To se jmenuje... Aha, neva. My půjdeme na 2386. Aha. Gamskegl. Jo, to je ta výprava, no já jsem dal a jsme Tribentl 1907. Kamzici. Je to perfektní. Krásný výhled. 2 minuty. Nahoru. Tam odsud jdeme. Museli jsme i tady dolů obejít a sem nastoupat. Tady v té soutěžce naštěstí tekla voda. Šel tady rakouský tábor, takže vynikající. Doplnil jsem filtr flašku a i 2 litrovku. A toto jsme museli nastoupat. Toto bylo pod krev a už jsem nemohl. Tady je Gamskegl 2338. Včera jsem byl výš a já odpočívám, nepůjdu tam prostě. Nechce se mi. Mám málo sil. Nepůjdu tam. A na kešky taky prdím. A Tomáš, ten sedí tady. Je tu Kamzik, tady na protější stráni. Ale to nebude vidět, svítí sem slunko, takže nic. My teď začneme sestupovat k autu tady po téhleté cestičce. A na skále je tam možná vidět tady, jestli je toto bylo červená značka. Takhle sejít po týmhle profilu kousíček asi do půlky a tam je, jak je ta zelená skvrna, tak vede cesta dolů. Máme to 5,2 kilometru. Tak ahoj. Svoji chvilku. Teď mi mohl hodit držku. Nemaluj čerta na zeď. No právě. No, tak to tak. Takový jsou tady terény. Pozor. Dobrý. Viděl jsi
No, my si mají 2 letěli, jo. Červený je to to. Červený je to. Aha, takže je značená a zpevněná. Aha. Máme tak 2,6 do cíle, že? Takže do toho 4,6. Tak. Docházíme k autu. Túra 14,4 km. Šíleným převýšením teda. 1470 metrů. Nahoru 1470 metrů dolů. Jako bylo to dost pekelný. Je 20 hodin 15 minut. Dost velká únava. Jednu horu jsem vynechal, nebo prostě jsem nešel na vrchol. Já jsem odpočíval, já nevím, třeba, já nevím. Nebylo to daleko, asi 150 metrů, já už jsem nemohl. Tak jsem tam seděl a čuměl na kamzíka. Běhal tam kamzičník vzdálený, rožiska to mělo, nebo cosi. No, tož tak.